Netanyahu Natahu. Vystoupat na posvátnou horu a pak o tom číst, mít svůj Talmud i Tóru, nosit kipu a zapalovat menoru, být křivě obviněn z šíření moru a zažít diasporu v dějinách, dostávat se do sporů a pak dostat se do spáru diktátorů, být jinýho rasovýho druhu, chodit pouze ve vlastním pruhu, s ostatníma sladně do pruhu, s vezdou na klopě, pokupě, v řadě čekat a pak být na řadě jako žid a přesto žít, přežít všechny ty noční můry i komory, mít naději z hůry i po válce, být z hůru a mluvit o hrůzách minulosti, o zlosti, že ublíženo bylo dosti a komu nám, a proto vracíme se domů a to tam, kam vraceli se už jiní před námi, když utíkali před pogromy a sněli o konci utrpení, jehož bylo spoustu, nejen za holokaust. Ovšem, ačkoliv se možná tak nezdá, nad pouští i Davidova hvězda neodpouští. Způsobuje příkoří těm, co mě nevěří, aby rovnost zde platila. Nedopouští. Proč? Proč jsou zemi Izraele oficiální politikou, menšiny a jiný náboženský skupiny permanentně posílány do prdele? Proč zde taktikou vytvářet i uměle vlastní nepřátele? Proč tu vládne rasismus na ruby? Proč je třeba eliminovat i sekulárně smýšlející Araby? Proč mít nepsaný výsady, zakládat osady a vyvlastňovat domy, sady i zahrady a mít tvůj pojetí svobody Araby a Židiška klukovat do kategorie první a druhý třídy? A pak jenom vědět, jak používat metody pána Araba a aplikovat je na Araba, aby skrze vize čistoty fungovala efektivně exkluze jiných etnicity? A pak stavět ploty a říkat, že ve jménu židovského národa je za každou cenu třeba chránit hlavně Žida, že pouze jednu stranu má mince, že musíš nenávidět Palestince, že není šance na změnu, že pokud nechceš klást věnce na hroby svých dcer a synů, musíš být neustále na pozoru a zvrhu z povrchu zemského postupně vymazávat celou nenáviděnou Palestinu. Až z toho mrazí, co děje se v pásmu Gazy, kde válku vedou třeba tím, že utahují kouky s pitnou vodou, kde v útrobách svých domovin lidi trpí na podvýživu v důsledku nedostatku potravin a kde naopak lidi netrpí na podvýživu, protože kvůli mírovému procesu pomocí trhavin už prostě nejsou na živu po těžkém stresu, životním otřesu, bolestech od popálení. Tam, kde ony dřívější návraty vyvolávaly střety i kolize a krize, kde figurovaly atentáty i ostnatý dráty a útoky na vlaky, tam, kde nedocházelo zvěrstvům na obyvatelstvu pouze ze strany těch, co stavěli mešity a minarety, ale právě i těch, co za zvuku kady škvalo zpěvů vyhazovali do povětří třeba i části lodních přístavů, tam je i dnes úplně na hlavu postaven ideový cíl. A to, že aby národ přežil, je třeba pouze židovské krve dožil státu. A když rozjedeš tohleto klení, označen budiš za antisemitu, protože největší zbraní je tu. Nálepkování kritiky Izraele, jakožto popírání historického židovského utrpení. Což akorát tak otvírá dnes se tomu, že se nikdy nic nezmění. Že liberálně demokratický pilíře zůstanou i nadále pouze na papíře a ty budeš moc dál v klidu vyhazovat někoho jiného jen tak z domu. Protože přece brána Koráně se dá, ty nemůžeš mít Araba za svého souseda, jo, to se dá. To je přece ta prava, svoboda, zprava. Všichni jsou to teroristi, tím si buďme jistí. Zjištění, že nejlepší politikou je tedy politika čistý. Tento slém není o tom, že Allah stoupá na miskách bar zatímco Jehova klesá a že na místo Davidovy hvězdy pouze půl měsíc by měl zde patřit na nebesa. Tento slém je o tom, že ať si muslim, ateista nebo žid ani opíť se neměl pohnout jazyček na miskách bar. A to ani proto, že tu tenkrát bylo najednou židovský ghetto a konečná otázka. Že utrpení předků není přece poukázka k tomu, způsobovat nyní někomu jinému pohromu a používat k tomu státní páku útlaku. Že naopak v pořádku modlit se, ale ne se mydlit. Že je třeba jeden sekulární stát a to pro oba. Že se jeden druhýmu jakožto člověk, člověku vždycky podobá. Že nezáleží na tom, že oba dva jsme náboženský jiný, protože jsme vlastně stejný, protože já jsem Jude a ty jsi Palestin. Děkuji.